Takže čaute lidi, já vás vítám u dnešního videjka. Dneska jsem tady se svým bráchou Maxem. Čau. A dneska budeme hrát Ranked Reloady. Doufám, že si s náma videjko užijete a my jdeme na to. OK lidi, budeme moc rádi, když tohle videjko podpoříte lajkem, odběrem, zvonečkem, napíšete sem nějaký komentář, co jsme mohli natočit dalšího. A zanechte tady 10 lajků, pokud chcete další videjko s bráchou. A rozhodně napište do komentářů, co si o něm myslíte. Sám mě tak divně podíval teď. To jsem ještě ani neskoušel reloady. A můžete nám i říct, co děláme špatně a tak. Nej. Yes. Kam můj aim? U tebe je kam strašně moc lidí. Já jsem utek, já si dávám minut. Jdem? Nepušou. Já pušu. Já nemám hápka, jo? Já nemám metky. Mám všechny, co můžu. Jasně, že to myslím. Crack. Já jsem dostal full box. Kámo, můj aim, ty vole, on stojí nám... Nice, Kámo, hezky. oni mě ho vyžrali. Já. Kámo, já s tou M-kou taky nemám aim, ona je nepřesná. Why do you lie? Já tam jsou fighty u airdropu. Hej, mám kill. Vyžral Nice. jsem. On me? U mě jsou dva. Já jdu fightit. Já jdu k tobě, jo? Jsem tebe. Tady mám movement. Kam týpeček zmizel. A jsou nahoře, jo? Ty bych možná i našel. Vypadají dobře. Ty jsi vzal ten face? Jo. OK. Takže já zkusím, jo? Jestli vykouknou. Tak ty jsi mi to podkopal. Jo, sorry. Pojď pryč. Podkopal jsem je. Nice, pojď sám. Hej, u mě. Crack, dead. Hej, oni mě jdou sama. Tak uteč, já jsem říkal. Kamo, na to nejde prostě utíct. Nechoď tam. 10 sekund. 10 sekund. Nice. 3, 2, 1. Já jdu nikam jinam, jo. Jak jdeš? U mě. To se tak divně seká. Ne, mě to nevystřelila ta pumpa, kámo. To byl free kill, takový bot. A to už jsem dva. Kámo, je hned u mě prostě týpeček. Počkej, zkusím. Ne, to je ta dobrá. Kámo, můj aim, no nic. A jde tě, jo, úplně Já chce. vím. Co žal? No dobrý, já reloadnu, to je No, ty jdou taková. po mně, kámo. Oni tě jdou. Jo, ale úplně inside.
Ještě můžeš umřít, jo? No, kámo. Já to stihnu. Stihnu sám. No, ale já si můžu. Stav? 10 sekund. Dobře. Musíš to udržet. 3, 2, 1. Dobrý. Ne. Nic už to sám. Kamar jsem Nevadí, to dvojka. Kamar si dávám... Ne, sama fokuš. No, kamar, mám shieldy. Pozor záda. 29. Kamar. Já mám moc matrála. Jak bejtu přes dveře. Knock. Tady, tady. Dead. Tady v tom boxu je, jo? Yep. Dead. Pojď, zvedneš mě. Spásna. Spás, to je pumpa. Can we aim? Nejhorší. Seď ho. Já mám zelenou pumpu. A můžu dneska. No, nechci. Dead. U mě taky. Crack. Knock. Já. Aha, přebyl. Dead team. Mám zlatýho skara. Jedno, nice, dog, dead. Nebudu lhát, jsou tu celkem boti. A já mám mega dobrý loot. OK. Kamar se tady lutím z těch chvílí. Jo, jinak lidi, já se omlouvám, že tam jde slyšet jak fujem, ale to je kvůli tomu, že já jsem musel mít mikrofon na hlas, abyste slyšeli i bráchu. A ve videu jsem to trošku slumil, ale ono to jde i slyšet, takže za to se omlouvám. Jinak užijte si zbytek videjka. Yes. Jdu za tebou. No tak kámo, co to je? Já jsem se hlavu. Sám. Ježiš, to je jeho. Doráč. Kámo, stráš 5 sekund. No, vždycky. Kámo, to, co jsem dostal. Aha, to je za zvon. Nedej mi. OK, dal mi. On má prostě 0 ping, týpek. Kámo, já zase umřel. Kámo, co oni mají za aim? Ještě k tomu mají 0 ping, kámo, prostě. Kámo! Zase druhý, to nejde. Knock. Nice. Kámo, jsme mám tak jsem jde. Já mám. A tak Dokonce 2 jsem měl. Já si tady vezmu jejich loot. Mám pro tebe tacku, jo? Tady dole máš zelenou. Knock.
Kde jsou, kámo? Tady je. Další no. Kamo. Boti. Maxik tahá 3 kily. A jdem launchem, tak už nikdo nebude. Samozřejmě. Počkej, legendární čestka. Pojď za mnou. Počkej, dej si biga. Já ti dám to. Ježiš, tohle. Tohle ještě nepoužívám, mám ty. No, OK. Tak dej 2, ať mám 100 na 100. OK, dám. Dáváš to. Jo, pojď ti házet, dej vlastně shotwave. Dáš to. Je to bot. Knock. Dead. Mně taky. Ano, za to punku. Knock. Hej, mě už asi budou reely. Jo, já tady zatím fajtím boty. Dead. Jo, neskočil na hlavu. No. Kámo, mě tam nevystřelí ani. Fajty. Já bych je zabil, takový bot, jenom mě tam nevystřelí. No, tady za steel. A tak si. Hej, vpravo, jo? Divně se mi to seká. Tady za steel. Kamo. Chtělo by to lepší AR. Jo, to je to, co mě zabil. Jo, to je to duo. Ty jsou... Ne. Na, to na. Ale zabavili, že by nevystřelila pumpa. A dáš je? Měl by, kdyby vystřílela pumpa. No. 55. Kámo, tak tohle A je hrozný, to střelí hrozně do strany. No. Kámo, kdyby mi to editlo, víš co? Kámo, proč nehrál kapsu? Ten týpek furt zdrhá. Dead. Asi. Já tím jsem kámo. A to bylo kámo. On jenom střelil jsem na blízko. Full box. Mám přebito. Mám přebito. Kámo, můj aim? Dal ho. No, mám nejhorší aim. Kámo, sama, počkej. Kámo, máš pajdu. Čekej, 5 sekund. Víc jich na mě, pojďte víc! Kámo. 35. Knock. Mám meda. No. Fizz vezmu. Hej, let. 32.
Dalších, kámo, 60 like, má 10 HP. Dead. A tak já ještě potřebuji. Knock. No. Pojď se na frag. Box. Nice, tecka, kámo. Dead. Nevystřelal mi pumpal. Ty tam máš ještě nikoho. Je tady lidí jak na sráno. Tam aspoň killy, kámo. Já mám 24. Ty máš taky 12. Yep. Tady tak. To je takový zóně, ale mám málo. Nejhorší aim. Já taky. Já myslel, že odlít. Kamo, to ne. Nemám moc matra. Já se jeden mě posím dát. Nice. Hej, já se můžu otáčet. Kam jsem to double edit? Já se nemohu otáčet. Takže lidi, tohle bude pro tohle videjko všechno. Já doufám, že jste se s námi užili. Rozhodně nezapomeňte zanechat like, odběr, nějaký hezký komentář. Znáte to, co jsme měli natočit příště a tak. Pokud chcete další videjko s bráchou, tak tady zanechte 10 lajků. Tady vám vyjede náš Instagram a náš TikTok. A uvidíme se s váma u dalšího videjka. Čau, čau. Čau, čau.